Tuhle kolonii asijských skákavých mravenců musím nakrmit předtím, než ji pošlu dalšímu chovateli. Protože jsem neměl nic jiného po ruce, tak jsem to musel zkusit s moučnými červy. Tahle dělnice na červa reaguje, ale spíš se ho lekla. Na to, že jsou skákaví, tak tahle dělnice hodila hubu. Teď můžete vidět ale tohle chování. Vidíte, jak třepe zadečkem? To naznačuje, že je vzrušená a sleduje svou kořist. Dalším chováním je plížení. Když spatří kořist, která je ale moc daleko, začne se k ní plížit, aby ji nevyrušila, ale tahle dělnice si spletla kořist se svou kolonií. A tady vůbec na toho červa nereaguje. Nakonec jsem jim ho tam hodil. Dejte odběr a like, pokud se vám